z Bravo Stars a dneska budem pašovat šelinu na 23. rank. Chybí jen pár pohárků, ale bude to takový tryhard. No, tak jdeme asi slova, budou lepší. Jak jsem ještě nenatačil teďka, tak asi, já nevím, před dvouma dnama jsem hrál ze Shelly duo a nedařilo se mi a prohrával jsem. Tak zkusíme sova, že se fakt bude mi dařit, jako, protože jak budu mi na 20. ranku, na 23. ranku, tak ukončím video. A jestli nedám, tak asi neskončí, ale uvidím ještě. Dobré luty. Zebereme si tu šestku. No a krou nahoře, to je problém. Ani ne, tak on to, no. Jo, trošičku bude problém. Ajajaj. Jo. Na dálku se to jinak hraje, co? A seka se mi Wi-Fi. Te chajzl. Lidi, no tam je někde dole Edgar. Osmé místo. To není moc dobrý. To mi myslím, že Byron. A zítra bude nová sezona. Bravo Pass bude nový, jo. A jinou sezónu, dalo by se říct. Není tu nikdo, já jsem si myslel, ale někde tu myslím, že je Jackie, ale nevím kde, myslím, že tady nahoře, nebo odešla dolů. Ale šest, už jsme tu pět. Chci to nějak vykempit, aspoň minimálně na druhé místo, abychom měli co nejvíc pohárku. A čtvrté místo, tak se mi to líbí. Podle plánu mi to vychází, podle plánu. Tam je Leon. A myslím, že tady někde Gail, sakra práce, kámo, a tam je Sarge, no tak, aj ty mojou, to ani fér, ach jo, no smí se more, ach jo, proč ho nevypne, už jsem mohl mít třetí místo, a tak nevadí, čtvrté místo je taky dobrý, šest pohárku, tak, jo, kvůli nějakých 10 pohárků, no tak, tak to ne, hej. Kvůli 20 pohárcích asi utratím more. 20 nebo 10 pohárků, no nějak tak, no, jo. No, Leone, pojď si, ne, joj, neřeš tu bednu, ne, joj. On mě bude teďka pronásledovat, co? Protože on je na dálku, co? Víš? A to někdo bude. Neříkám, kdybych to ještě neříkal, že? No. Ty vojcle. A tak jděte do řití všichni. Musím se uklidnit. Jsem v klidu. A ten Barley mi tam štve. To nějak saveoval, ale budu se snažit. Fuj. 9 minut natačíme a už. Už je to taky těžký. A BUM! Kámo, teď jsem ho vypl. Kámo, to nečekal, on musí mít naštvaný normálně. To si jinak zahrála. Tak to bylo úplně čiplej.
Jako dva na jednoho, ale tak je to fér, on má 8 power cube a já 5 a on má 1. Ach, si konec, hej. Hej, hulaku. A taky ne, on mě vypne. Huh. Že by první místo? Aj, škoda, lidi, já jsem si myslel, no. Tak, já jsem řekl, že budu dávat play game, že? Protože to mě úplně štve. Slušně řečeno. Lidi, asi to dneska nedáme, asi to bude ty Google hodinové jako pašení, jako do 22. rank, 23. rank, kamo, tak to je konec, jako máme 8 bita v týmu. Zase dva týmy, co more, co jste, vy jste lidi. Tak zkusím kempit, ale čtvrté místo, no, není dobrý. To je taky, ještě že mám fakt vyhýlovat si nerovně, protože z toho hýlu bych se asi nikam nedostal. Oh, obešli nás, super, super šťastný, ale tady obejdem, a ti nebudu vědět, kde to tady. Teď se mi vypl. Co? Kámo, ale mám tu hilovací. To je ale druhé místo. To nevím, jo, to asi nám prohraný, to tak vidím, jo. Mogo. Dobře to ale zase. A ještě to vyhrám, kamo. Řekni mi, že to ještě vyhrám. Tam byly dva, no. A to už nešlo. Ale malo jsme to vyhrali, ale zase má zpátky pohárky a to furt jde dokola. Prostě to je kolběh vody. Kolik jsme měli pohárku? Počkat. Hraju, kamo, s tebou nehraju, Leone. Ty to kempy, nezebral jsem, že jdu šestku. Ty vogo, to bude tak 30-minutové video. To zestříhám. To budu stříhat teda jako, nechci to mít jako být nějaké 30 minutové video, takže nějak tak. A jo, pojďte všichni na dálku. Asi. No, a tu je tyk, to je dobré. Aspoň druhý power cube zaberám. Tak je to dobré. Tam je kód, tam je taky kód, tam je tík, no to je úplně bezva, kámo. No, ty jsi pomohl spajstíku, jak nevěděl. Kód, ještě nikdo nevypl s tým, no to už za chvilku bude malá zóna, ještě ne. Protože zóna ani není tady dole vidět a už jde pomalu. Ty vogo, proč jsem se starám o zónu? Spadně tam máme, nevím.
typně toho Crowa, kámo. Jo, vypl ho. Ne, co jsi to udělal? Jsem mu mohl vypnout, kdyby tu šel, kámo, to udělal blbost ten zprvu asi. No, tak to udělal Sprout. Au, au, au. Kámo. Nehraj na frajera. Oni ho vypnou. Budem druzi. Na tomu věřím. A pium, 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 pium. Ty vogo, a to máme prohrany, protože to je dvacítkový. Ne, on nás nechává, ten spadí nás vypne. Tak, já se skoro zpátky, ale jo, ten. Vidím. Já to dneska nedám. To je těžké na mě. Jako, není to jako těžké, ale mě se nechce vůbec tady hrdit. Ten už fakt takový, to je easy na hard, no. Easy na hard, no. A máme Edgara, Možná bude dobrý hráč, uvidíme, jak to půjde. A vypl jsem tady pana Leona. Škoda, že jsem nevypil toho, jak se jmenuje, Lowa. A tu máme druhý tým. Vypneme. Jejda, úplně zbytečně. Tam. Útina. Se teďka lidi soustředil. Fuj, já jsem se úplně nejvíc soustředil, jak to šlo. Fuj, ale Edgar to uměl a vyhrali jsme. Tyjo, to byla dobrá hra, good hra. Zkusím ještě jednou, ale uvidíme. Asi to je špatný nápad. No, možná není špatný nápad, možná dobrý. Uvidíme. Mnoho tyho máme. No, Edgar, Byron. Edgar to trošičku ukazuje. Uvidíme, možná to nějak dotáhem. Zakrýpíme si tady, to bylo dobré místo. Kampaní, ale už se tu zabíjí. Třetí místo, tak se mi to líbí.
asi vypadne na třetí místo. To asi máme prohraný, protože dva týmy jdou po nás, vole. No nic, no. Nikam jsme to nedotáhli. Ingar nám to zkazil. Asi budu jen střílet jen první místa, protože poslední asi nebudu. A druhá je, co je v plusu, akorát. Jo. Třeba může být hodinové video prostě a já to zestříhám prostě, co nejlepší to půjde na míň minut a aby vás to bavilo to video. Jo, byly divné zvuky, ale omlouvám se. Teď jsem se zozradil. Ty blaho. Nice, vypl jsem jeho týmera a mají malou power cube. Jo. No, ta turetka tam trochu vadí. Jo, vyhráli jsme to, lidi. Sorry, lidi, že jsem moc nemluvil, ale já jsem se soustředil. A už máme 633. To jsem se mi vyplnil. A doufám, že se mi bude teďkom furt dařit, protože no to vám připadá, že to bude všechno rychle, ale je to těžké fakt. Myslíte, že to je všechno easy, ale přitom to je fakt těžké jako náhrad. Zkuste si to sami, jako fakt. Možná jste si to zkusili, víte, jak... Au, au, au. Ještě, že mám fakt ten heal, lidi, protože bez toho healu asi bych se nikam nehal. Ale máme bova v týmu. On tu dal svoji gadgetu, svoji turetku. A teď se nám nabíjí ulti, no. Tak možná to aj možná postavil blbě, aj možná by dobře, protože ti hráči to prostě. Vy jste špatní. Jsem zdrhl. Nevím, jak na tom bohu je, ale kámo, my jsme vypli jeden tým. A ne, to nepůjde. Bohu to tady nějak drží, no. Ti si moc dovolujou. Moc si dovoluju a říkám.
Ne, teď jsem se zasekl. Lidi, no. To máme prohrané. Třetí místo získáváme. Aspoň myslím, že získáváme třetí místo, protože... Tyjo, teď jsem, ale ne, nezískáváme třetí místo. Ne, ale, no, získáváme druhé, ale on to moc tryhardí lidi. Lidi, máme 640. Nám chybí 10 pohárků, doufám teďka, že budeme nějakého dobrého týmera. No, zkusíme to nějak vyhrát, lidi. Fuj. Jdeme na to. Jako máme Bowa, ale nevím, jestli to bude tak dobře umět, jak ten druhý můj spoluhráč. Minulom. Nula. Tyjo, jsme to zachránili minulom, no dobře. Ne. On to savil, ten Sarge. Nebo. Nevím, co má on za gadget. On to má. Já jsem si to mohl myslet. Tak, nabíjí se útina. Když nebudu mluvit, tak se budu soustředit, jo, lidi. Teda blbě je to tam, no. Nevím, no. Tak počkáme. Na děkučí, budem číhat. To je lepidlo. Ale Roza tam je nahoře. Vida, vida. Oh, to má stun, tak to má dobrý, tak to... Oni, máme druhé místo asi. No, tak bye bye. Adios. Takže máme první místo a máme 649. Tyjo. Teď musíme získat druhé nebo první místo. Žádné neexistuje, žádné místo. Třetí, nula. Ale no, nesmíme získat páté, čtvrté místo. Chuj, máme v týmu Biu, Beu. A doufám, že to nepokazíme. Slušně řečeno. Chuj, doufám, že to už bude poslední hra. Ale asi uvidíme. Uvidíme. Její babovka. Ale se jí vohlo to, no. No, Edgar někoho byl, no. Ale paté místo. Aha, tu mají za to. Tomáš, kámo, kámo, tak to se mi dobře vypil, jak si mysleli? To bolí, to bolí, vypil jsem jeden tým. Tak a kdo bude další? Na řadě. 8 power creepů, to ještě asi nic neznamená. Ale můžu nás furt vypnout. A tu maj za to, nemáš otravovat mého kamaráda. Lepidlo. Trošičku jsem dostal
To, ale teď to nedostanu, haha. To je lepidlo. A k tomu první místo. Teď jsem se hrozně soustředil a máme na 23. ranku. Tyjo. Já jsem myslel, že už bude mít třetí místo. Fuh. Tohle asi bude všechno. Dejte like, odběr, možná. Dejte 8 lajků, udělám další také podobné video a asi ze šaleného se budu trhářit. Takže uvidíme se u dalšího videa, zatím čus.